kapitole si něco řekneme o statistice, ale jak jsem už avizoval na začátku tohoto kurzu, rozhodně to nemůže nahradit statistiku jako takovou. Nenaučím vám statistiku, jenom vám ukážu, co byste se měli naučit, co je tak užitečný zhruba. A tohle problémy zkušenost. Takže tadyhle je slovo, o čem se bude povídat, abyste věděli, kdy bude konec. A budeme nejdřív na úlohu statistiky v experimentálním výzkumu. Co je posláním statistiky v experimentálním výzkumu? No, statistika nám pomáhá odhalit zákonitosti, odhalovat zákonitosti v našem stochastickém světě. Umožňuje nám odfiltrovat nebo alespoň kvantifikovat vliv náhody na naše experimentální data. Žijeme ve stochastickém světě, spoustu věcí, o spoustě věcí rozhoduje náhoda a my se snažíme zjistit nějaké zákonitosti v tomto stochastickém světě. Najít to, co je zašuměné tou náhodou, tak vypreparovat ty zákonitosti, které tam stejně někde jsou, ale jsou překrytý tou náhodou. A nebo alespoň kvantifikovat to, jak nám to kazí ta náhoda a co teda je reálný. Co je reálné je a co je teda už projev jenom náhody. Jakým způsobem, kde se uplatňuje náhoda, když máme jako v našich experimentálních datech, které vlastně nazbíráme. No prvním takovým zdrojem náhody je chyba malých čísel. My jako bychom chtěli dělat výpověď třeba o všech lidech, jak se chovají všichni lidi, ale všem lidem tenhle dotazníček nevnutím, co jsem tady vnutil vám, tak si musím vybrat pod soubor lidí, který teda jsou ochotní to vyplnit. A těch je v porovnání s těma 6 miliardami lidí velmi málo. A z toho důvodu ten vzorek tím, že je menší, tak mě může zkreslit ty zákonitosti, které platí pro všechny lidi. No, prostě zrovna náhodou se mi tady sejdou lidi, kteří mají nějaký hodně ujetý názory. To může být náhoda, prostě to se stát může. Zákonitý to taky může být, ale může to být čistě jenom náhoda a já musím vědět, s jakou pravděpodobností je to jenom náhoda a nebo jak moc můžu těm svým výsledkům věřit. Další problém je, že ten studovaný je například vliv stáří na tělesnou váhu, může být překryt vlivy jiný z hlediska studovaných jemu náhodných faktorů. Na váhu, kromě stáří, může mít vliv ještě spousta dalších faktorů a já vliv těch ostatních faktorů musím umět nějakým způsobem minimalizovat nebo aspoň kvantifikovat. Optimální je, když se jich vůbec nějakým způsobem zbavit. Budeme si časem říkat, jak se to dělá. Ale když nebo to odfiltrovat potom v těch datech, které, tak na to máme tu statistiku. Na to statistické metody můžeme rozdělit na dvě datové kategorie podle účelu. Jednak jsou to explorační metody a jednak konfirmační metody. Explorační metody, ty pomocí nich hledáme zákonitosti v datech a pomocí konfirmačních metod se snažíme potvrdit nebo spíš vyvrátit nějaký naše hypotézy. Už máme hypotézu, už jsme našli nějakou zákonitost a teď chceme zjistit, jak moc platí. Tak nejdřív k těm exploračním metodám. Patří se třeba popisná statistika, to znamená počítání
průměru směrodatní odchylky takové záležitosti. Zobrazovací metody, protože jeden z nejšikovnějších způsobů, jak najdeme nějakou zákonitost, kterou neznáme, po který pasem je si namaloval graf, šikovnej, a velmi často nám to pomůže odhalit tu zákonitost, aby jsme něco statisticky testovali nebo něco počítali. Takže zobrazovací metody jsou určitě strašně důležitý nástroje explorační statistiky. No a pak jsou takový důmyslnější metody typu zvuková analýza, diskriminační analýza, faktorová analýza a plus nějaký další. Ale tyhle ty jsou asi ty nejčastější, s kterými se budete setkávat. My se, co to obnáší, si budeme ještě za chvíli říkat. Takže nejdřív se podíváme na tu popisnou statistiku. Když chcem popsat třeba názory studentů na něco, tak můžeme spočítat třeba na jak jsem dával dotazník, kde bylo, co jsem se vás poptal. Jak musí být bohatý váš ideální partner, tak z těch čísliček můžu spočítat průměr, takže nějakou centrální hodnotu. Je dobře si uvědomit, že to není jediná možnost, jak pokarakterizovat tu centrální tendenci. Jedna těch průměrů je podstatně víc, než je ten hloupý aritmetický, který nám vlez tak nějak pod kůži. Jako víte, že většinou, když chcete průměr, tak máte na mysli aritmetický průměr, že to nasčítáte a vidíte počtem těch hodnot, které jste nasčítali. Ale kromě toho existuje geometrický průměr, harmonický průměr, což jako v některých případech je vlastně účelnější. Jo, třeba v populačních studiích, v populační genetice, kde třeba je důležitý spíš třeba ten harmonický průměr. Jo, protože o tom, jaká je třeba průměrná velikost populace během 100 let nějakého druhu, tak jako o tom nerozhoduje ani tak ten aritmetický průměr, když studujeme nějaký třeba genetický proces, třeba drift, ale ten harmonický průměr, protože mnohem větší váhu mají ty roky, kdy je těch jedinců málo, než to, že se tam jednou vyskytuje rok, kde najednou je prostě milion vyšší jako na jedno políčku. Takže se spočítá radši harmonický průměr, že se 1/n se nasčítá a pak se to zase převrátí ta výsledná hodnota. O tom jsou učeníci. Tak, centrální tendenci je někdy dobrý charakterizovat medián. Medián je hodnota, pod kterou je 50% těch případů. A nad tím 50% jako případů. Takže je to, jako, když má to rozdělení těch hodnot, silně asymetrický tvar, není to ta gaussovka, kterou všude očekáváme a hledáme, ale je to třeba rozdělení bohatství ve společnosti, třeba průměrný plat nebo průměrný příjem v nějaký zemi, tak je jedno, že v té zemi mají zrovna 2 miliardáře, multimiliardáře, který mají obrovský příjem, takže jim zvednou průměrný příjem. Důležité je, kolik je medián. Důležitější je, kolik je medián. Jo? Kolik je ta hodnota, pod kterou 50%, pod kterou je 50% těch případů a nad kterou je 50% případů.
medián je vlastně 50% kvanty. My můžeme charakterizovat, když chceme blíž si rozdělit, když popsat to rozdělení těch hodnot v nějakým souboru, tak můžeme zjistit, tak můžeme popsat ty další kvantily. Třeba kolik je 10% kvantil, kolik je 30% kvantil. Prostě hodnota, pod kterou je třeba 10% ještě těch menších. Nebo 30% těch nejmenších. No a to už nám popíše jako podstatně přesněji to rozdělení, než když uděláme aritmetický průměr. Tu situaci, která tam opravdu je. Modus je typická hodnota. To je ta, která se tam vyskytuje nejčastěji. No a občas se řadí mezi charakteristiky polohy konfidenční interval. To se týká odhadu polohy středu. Nikoli v tom vzorku, který my máme, ale snažíme se odhadovat pomocí vzorku, třeba tady z toho dotazníku, co jsem vám rozdal. Tak když mě vyjde, že průměrná odpověď na otázku číslo 20, jak by měl být partner dominantní, tak je 4,3, tak jako jde o to, kde se asi bude v jakém rozmezí se bude pohybovat ta hodnota, když vemu jiný vzorek lidí, když to rozdám prostě příští rok na takovýhle přednášce. Jo? Tak z toho, co mi odpovíte vy, kouknu se, co byla průměrná hodnota, jaký byl rozptyl, jaký hodnoty se tam vyskytují, tak si můžu odhadnout, s jakou pravděpodobností, když udělám stejný vzorek k tomu příště, tak v jakém intervalu se mi to bude nejspíš pohybovat. A to i to za situace, že nedojde k nějakému systematickému posunu. Jo, že třeba za rok by se nějak významně změnil charakter studentů na přírodovědecké fakultě. Poběží zrovna nějaký film a tam bude jako ukázaný, jak je to strašný mít dominantního partnera a všichni prostě budou odpovídat jinak. Tak samozřejmě pak mě konfidenční interval nepomůže. Jo, ten se to je, když vyberu stejně velký soubor ze stejného základního souboru. Jo, takže třeba 95% konfidenční interval je, že když vemu podruhý, když udělám tenhle experiment a nepoběží tam žádný takovýhle film, který by mi to pokazil, tak se bude ta průměrná hodnota nacházet třeba mezi hodnotou 3,7 a 4,9. Takže konfidenční interval, ten nám vlastně popisuje, jaká je situace v tom základním souboru, ne v tom vzorku výběrovým. Když chceme charakterizovat variabilitu v tom našem vzorku, tak použijeme varianci, nebo rozptyl sigma na druhou. Tady máte ten jednoduchý vzoreček, že vezmete tu hodnotu těch jednotlivých lidí, odečtete, spočítáte průměr a pak pro každého člověka zjistíte, jakou má odchylku od toho průměru, umocníte na druhou, nasčítáte a vydělíte počtem těch lidí. Když chcete odhadnout směrodatnou odchylku, spočtete jako druhá odmocnina z variance, z toho rozptylu. Když vám jde o odhad, jak je to v základním souboru, tak to nevydělíte n, ale n minus 1. Variabilitu můžete
charakterizovat a dokonce líp charakterizovat, má to většinou biologičtější význam pomocí variačního koeficientu, což je směrodatná odchylka lomeno průměr. Protože samozřejmě, když budeme uvažovat, jestli víc variuje velikost slonů a velikost plechy, tak i když vám vyjde směrodatná odchylka stejná, že prostě to variuje zhruba o 1 mm, zrovna u slonů a u plechy asi jako stejná nevyšla, ale teda třeba slonů a králíků, tak ve obou případech o centimetr, tak centimetr pro králíka je vlastně mnohem víc než centimetr pro slona, takže je to potřeba vydělit tím průměrem, aby jsme mohli srovnávat variabilitu vejšky králíků a vejšky slonů. Jo, takže v biologii pro charakterizaci variability je určitě lepší variační koeficient. Samozřejmě tu směrodatnou odchylku a varianci tu potřebujete v mnoha statistických testech. No, takže stejně ji počítáte, nebo spíš to za vás počítá ten statistický program. Že dneska, jak si budeme povídat, už vlastně ve statistice moc nepočítáte. Důležitý je vědět, který program potřebujete, nebo který test potřebujete použít a který program ho umí jako nejlíp. Tak, dostáváme se k zobrazovací metodám. Přehled nejčastějších grafů. Tak, koláčový graf, sloupcový graf, grafikový graf, to s rátem nemá nic společného. Čárový graf, histogram, xy graf. Takže koláčový graf, pozor, já tady vždycky řeknu spíš ne, k čemu je dobrý, ale k čemu by se neměl používat. Tak koláčový graf je výborný, když je potřeba zkreslit výsledky voleb třeba. Tak proto je tak oblíbený, protože stačí jinak ho natočit, jinak zvolit ty barvy a vyznění, kdo vyhrál nebo kdo prohrál, nebo spíš kdo je druhý. A kdo to, tak úplně jediné. Takže proto je tak oblíbené, že se s ním dají zkreslovat výsledky. Takže v biologii, pokud možno, ho nepoužívejte. Jo, ve vědě. Lepší zobrazovat výsledky, který podíl na něčem, lepší je to zobrazovat pomocí sloupcového grafu. Tam je to mnohem objektivnější a ten celkový dojem z toho neskreslí ty výsledky. Zase, co nedělat? Nepoužívejte tenhle ten prostorový typ graf. Použijte normálně placatý dvourozměrný graf a nikoli v tadyhle ty cidličky nebo prostě tyhle ty sloupečky takový. Jo? Protože zase tohle je méně přehledný. Opticky prostě, když porovnáte, chcete porovnat výšku tohodle a tohodle sloupce, tak tím, že je prostorový, tak si tam těžko prostě zkreslujete. Nevíte, jestli se chytnout toho horního okraje nebo toho spodního. U toho placatýho grafu je to mnohem jednodušší. Takže tohle vypadá možná hezky, třeba na nějaký přednášce to může vypadat pěkně, ale v diplomce, publikací vždycky ten jednoduchý placatý graf. Krabicový graf. Výborný graf, když porovnáváte třeba dvě skupiny, protože tam na jednom grafu můžete dát znázornit poměrně dost informace. No, třeba tadyhle je medián znázorněnej, tadyhle je 25% a 75% kvantil, to znamená jenom 25% objektů dalo nižší hodnotu než 20,
a jenom 25% bylo vyšší než, já tam nevidím, kolik to je, 34 nebo něco takového. Maximum, minimum, ale ještě po odstranění těch odlehlých hodnot a těch extrémů. Jo, to se předem, až si budeme říkat o experimentálním designu, tak se předem musíte rozhodnout, co už budete považovat za odlehlé hodnoty a za extrémy, ještě vůbec, než začnete sbírat data, který vyřadíte z toho experimentu. Jo, protože třeba chcete udělat výpověď o zdravých myších a v přírodě můžete najít už nějaký chcípající myši, který prostě do toho zahrnout nechcete. Takže od určitý hodnoty už je tam nezařadíte, i když se vám do té pasti chytě. Ale musíte se o tom, co budete považovat za extrém, odlehlou hodnotu, rozhodnout dřív, než vůbec ty myši nachytáte. To je optimální a v každém případě dřív, než je začnete analyzovat, ty výsledky. Jo? Protože jinak to zavání zkreslování výsledků. Jinak je strašně těžký potom neskreslit si vlastní výsledky. Když si řeknete, no ale kdybych vyhodil tady tu myš, tak ono to vlastně bude signifikantní. Ona bude asi nemocná. Jo? Takže to v žádném případě. Tak, čárový graf. Když se znázorňuje průběh nějakých veličin, tak je šikovný způsob použít čárový graf. Tam, kde ta hodnota nabývá nějakého, v případě, že ta hodnota nabývá nějakých hodnot určitě, i nejen v těchto bodech, ale i mezi, třeba když je to závislost něčeho na čase, tak je dobrý spojit je takhle nějakýma čarama, je to taky mnohem přehlednější. Tam, kde to má význam jenom, kde to nemá význam v mezi poloze, takže třeba tadyhle by byly nenakažený, tady by byly nakažený a tady by byly ty, kteří jsou nakažený dvouma parazitama, tak samozřejmě tady mezi tímto nemá žádný význam a ta čára by se tam dělat neměla. Ale problém je, že ono je to přehlednější, když se tam ta čára udělá. Takže já bych doporučil tam stejně tu čáru udělat. Ale počítejte s tím, že je velká pravděpodobnost, že oponent vám řekne, že to tam nemá být. Takže když se bude týkat diplomky, tak tam tu čáru radši nedělejte. A když se bude týkat publikace, tak ji tam udělejte, ale počítejte s tím, že s docela velkou pravděpodobností vám ten oponent řekne, že tam ta čára nepatří a že ji máte dát pryč. Ale to nevadí. Jednak třeba vám to neřekne a ono to bude názornější pro čtenáře. A jednak už aspoň to bylo názorní pro toho oponenta a pochopil, co jste tím grafem chtěli říct, nepopletu. Protože to je prostě důležitý, protože bez toho by vám neprošla ta publikace do toho časopisu a nikdo by si to nepřečel. Jo, takže je důležitý, aby to ten oponent pochopil, protože ten hlavní průšvih většiny publikací je, že oponent, který není odborníkem na ten jev tak, a na tu oblast, tak prostě nepochopí ten váš plán. Takže mu to pomozte tím, že tam ty čáry, i když tam nepatří, udělejte. Histogram. Tam ta výška těch sloupců znázorňuje zastoupení jedinců s určitou vlastností. Třeba tady to jsou novorozenci
z nějaké kliniky a porodní váhy. Takže vidíte, že třeba mezi 2750 gramů a já nevím, kolik je tady, zase ta stupnice prostě se nekreje s tím, tak tam spadne, tam spadly jenom dva novorozenci. Zatímco semhle už jich bylo pět tak dál a nejvíc jich bylo někde tady kolem 3350 gramů. Vidíte tam i takový nějaký odlehlý hodnoty, ale možná ještě vypiplali tamhle asi už. Nejspíš to může být chyba. Jako, to je další problém, další důvod, proč si namalovat histogram. Protože vám to ukáže, že vy jste udělali chybu někde v těch datech. Protože to je pravděpodobný. Takže se rozhodně, než začnete analyzovat data, tak tohle to musí samozřejmě přijít pryč. A předem, než jste se do té studie pustili, se musíte rozhodnout, odkud budete brát, že je to v pořádku a že jsou to normální donošené děti. Když chcete dělat studii o normální donošených dětech. XY graf. Tadyhle jsou to zase ty porodní váhy a porodní dílky vynešený proti sobě. Pro každý, co bodík, to je jeden člověk. A vynešená na Y osu dílka, na X osu váha. Vidíte, že je tam nějaká závislost a můžete tam najít nějaký podezřelý odlehlý hodnoty. Tamhle se nějaký dítě, který je strašně kratoučký a strašně těžký, tak to bude nejspíš zase chyba. No, takže je dobře si prohlídnout ty data, které získáte tím, že si uděláte nějaký XY graf. I když vás ta závislost sama o sobě moc nezajímá, studujete něco jiného, ale tím, že si uděláte takovouhle závislost, tak tam můžete odhalit případní chyby. Takže XY graf hrozně důležitý, hrozně důležitá metoda. Tak, teď se dostáváme k těm složitějším metodám explorační statistiky. Hluková analýza, cluster analýza. Tahle metoda vám umožňuje na základě kombinace hodnot velkého počtu proměnů uspořádat studované objekty do nějakých přirozených skupin. To uspořádání může být buďto hierarchické nebo nehierarchické. Hierarchický je třeba taxonomie nějakých organismů. Tam teda máte rody, nad tím jsou nějaký třeba triby, nad tím jsou čeledi a tak dále. Nehierarchický, tam třeba jsme zjišťovali si pomocí zvukové analýzy, rozlišíme a psychologického dotazníku rozlišíme to, co plazma nakažený a to, co plazma nenakažený. No, jestli nám to tam vytvoří nějaký dva zvuky. Nejčastější použití v biologii numerická taxonomie. A ono, upřímně řečeno, většina i těch metod molekulární filogenetiky je vlastně nějaká modifikovaná, specializovaná metoda zvukové analýzy. Tak, další, diskriminační analýza. Najde kombinaci proměnů. Na jejich základě lze rozpoznat příslušnost objektu do některé z předem známých skupin. Takže zase, když už jsme věděli, kdo je toxoplasma pozitivní a kdo je toxoplasma negativní, při té zvukové analýze předtím jsme to nevěděli, to jsme si to jenom nechali namalovat, jestli tam uvidíme zvuky nebo ne, tak tady už jsme to věděli a věděli jsme u každého člověka, jaký má psychologický
jaký má psychologický profil pomocí Katalova dotazníků, tak jsme se koukli, jestli kombinací těch, když budeme znát u člověka psychologický profil, který ty vlastnosti nám umožní, ty psychologické vlastnosti nám umožní rozhodnout, jestli dotyčné je toxoplasma nakažený nebo nenakažený. Tohle je docela zábavný a většinou to dává docela hezkou odpověď, že najednou zjistíte, že s velkou jistotou dokážete u člověka rozpoznat, jestli je nebo není nakažený pomocí psychologického dotazníku. Ale upozorňuji, že většinou je to artefakt. Že prostě, když máte těch vlastností hodně a těch lidí relativně málo, a hodně to znamená prostě 10 třeba, a málo to znamená třeba 200 nebo 400, takže relativně velký číslo, tak vždycky se dá najít na těch konkrétních datech kombinace těch nezávislých proměnných, to znamená v tomhle případě toho těch psychologických faktorů, který nám velmi dobře rozdělají ty lidi do těch dvou skupin. To bude odpovídat. Problém je, že když jsme ty samé pravidla použili na jiný soubor, tak nám to rozdělí špatně. Jo? To je daný tím, že prostě jsme měli neuměrně hodně těch psychologických faktorů, těch vlastností a relativně málo lidí. Potřebovali jsme třeba ořád víc lidí, aby to bylo nějak objektivní. Takže co musíme dělat, když si chceme s něčím takovýmhle hrát? Musíme si zaškrtnout cross-validizaci. Nejčastěji se používá ta one-out metoda. To znamená, že když se rozhoduje o tom jednom konkrétním člověku, jestli spadá na základě psychologických vlastností mezi ty nakažený nebo mezi nenakažený, tak ty pravidla pro to rozdělování děláme na souboru, kde tenhle ten člověk nebyl. Takže my vlastně tu diskriminační analýzu uděláme, když máme N lidí, tak třeba 200 lidí, tak ji uděláme 200krát. A pokaždý ten jeden člověk tam není, uděláme ty pravidla a podle těch pravidel, na kterých on se nepodílel, ho přidělíme do jedné nebo do druhé skupiny. A najednou zjistíme, že to teda funguje podstatně hůř a že ta predikční schopnost je výrazně menší, než to, co jsme si na začátku mysleli, dokud se nedělalo tady listo. Jo, takže nezapomenout, jinak ty data jsou úplně k ničemu. To dokud nebyly k dispozici počítače a mělo by se to dělat ručně, tak samozřejmě tohle nikdo dělat nebude a všichni se budou radovat, jak krásně dokážou diagnostikovat toxoplasmózu pomocí psychologického dotazníku. Ale dneska máme počítače, takže je potřeba si zjistit, jestli to, co ty zákonitosti, které jsme objevili, jestli reálně existují, nebo je to nesmysl. Použití, většinou se to teda nepoužívá v diagnostice toxoplasmózy, ale třeba pro determinaci organismu. Faktorová analýza redukuje větší počet proměnných na menší počet faktorů. Faktory vytváří kombinací různých proměnných, které na studovaných objektech spolu souvisely. Takže my můžeme třeba takovej antropolog, když nám měří naše probandy, tak na nich naměří třeba 30 různých hodnot, dílka prstů, šířka obličeje a tady šířka čehosi a tady dílka nosu a já nevím co všechno. Takže třeba 30 a nebo taky někteří antropologové můžou naměřit třeba 100-200 různých hodnot. Ale
je jasný, že spousta těch hodnot spolu nějak souvisejí, akorát my nevíme jak, že ve skutečnosti zatím je mnohem víc těch faktorů, které určují, jak ten člověk bude vypadat. Tak je dobrý všechny ty hodnoty napřed nějak redukovat, najít tam ty faktory, které jsou na sobě nezávislí, každý je svébytný a vysvětlují ten vzhled, tu morfologii toho objektu stejně dobře, pokud možno, nebo přibližně stejně dobře, jako těch 200 faktorů. A velmi často se ukáže, že těch faktorů nám ta faktorová analýza najde, já nevím, míst z těch 70 původních, třeba 5, který vysvětlují třeba 90% variability v morfologii těch objektů, který studujeme. Pak je tam spousta ještě dalších faktorů, ale každý z nich už má strašně malý vliv na tu morfologii. No. Takže ta faktorová analýza nám redukuje ty faktory, které jsme naměřili, ty veličiny, na menší počet faktorů. Kde se používá faktorová analýza? No třeba, když se vytvářely osobnostní dotazníky. Tak to se většinou dělá tak, že se jako velký soubory se jim položí spousta otázek, třeba 200-300 otázek, a pak nakonec se to prožene faktorovou analýzou a ta zjistí, že teda tam jsou důležitý, já nevím, těch šest, třeba 16 faktorů toho katalogu dotazníku. Každý vysvětluje něco jiného, úplně nesouvisejí spolu, někdo může být tadyhle tu vlastnost vysokou a zároveň tuhle tu nízkou a jiné může mít obě vysoké. Nesouvisejí spolu. To je důležité, to dělá ta faktorová analýza, hledá v tom právě ty vzájemně nesouvisející faktory, které pokud možno vysvětlují co nejvíc, společně vysvětlují co nejvíc té variability ve vlastnosti těch objektů. Tak. Děláme 10 minut přestávku. Děkujeme to, prosím vás.